Čusinky buzinky, takže čusinky buzinky, dneska je to bude Nebolus, je to podobně jak Agario, takže jdeme na to. Pokusíme se být první na servery, toto mi dává trochu více. No první tu nemám moc, hned jsem na druhém místě, to je výborné. Za chvilku je na prvém, toto mi pomůže. Prvé město! Hned ze začátku! Kdybyže chcem, tak toto video můžeme i ukončit, ale ne, já ještě budu dále bojovat. Lebo máme iba 218, chceme dosáhnout 10 000 skoro. Takže, a natáčíme iba 45 minut, takže za 45 minut to nedokázal úplně, že fakt, že nikdo, prisahám. 45 sekund, pardon, to nedokázal nikdo. Iba Surikata 1, Smiling, My Little Pony, oh yeah, 344 skóre, to je zatím ještě málo, my jdeme navíc. Potom jsem omluval za to pukaní, co je? OMG, OMG. Takže nic, zmizlo mi ničeho, nic. Já jsem byl větší než je on. Já jsem se rozdělil a prohrál jsem. Parchám. No nevadí, takže se za chvilku prebojujeme, takže tak na to prvé místo. Jako já? Co já? Jako nebule. Ještě mám nebulku. Nebulko, gebulko, moja nebulka. Tak. Pojď se. Teď je líško pryč. Teď je líško. Dobré, utekal jsem jim. Třetí místo. Třetí místo. Já se nebudem odlepovat od sebe, lebo toto by mohlo dopadnout zle. Tebe já mám, bam. Druhé místo. Ještě mám daleko od prvého, lebo tam je ten Xan a on je trošku silnější. Pozor, Vaňo. První na servery, znovu. Yes. A mám nový level. Surikata 1 doň. Toto jsou ještě slabočky, tady jsou ještě čáky. Tyhoto Xana si zeberem. Na něm si pochutíme. Pojďem. Oh my god, já ho nemůžem zežrat. Už ale můžeš. Rádi se nebudem rozdělovat, lebo mě zežere celého. Tento Xan. Pozor, nemůžete zežrat nebula. Nebo já žerem něho, what the fuck. Pomoc! Já jsem tady uvězněný. Musím ufufně natlačit na to. Oh my god, já se z toho můžem prejít. Oh my god, jupi. První na servery, už mě nepředběhne nikdo. No. Takýchto malunkých si už budeme papinkat. Můžete vidět, že Surikata 1, prvá na servery. No to kašlem. No podzej to. Já se volám jakože Surikata 1, mě poznáš, takže pojďme na nich. Toto bude part první na
Nebulus. Takže to je podobné úplně jak Agario, no, takže. No to je o něco jinak. Získáte tam ľahší prvé místo a tak dále. Takže ale pozorovňa ještě bardo nezežilo lobu. Hoď Zeto! Zeta však nezautočí, že? Tak to chcem. Vaša! 4000 skore! Za chvíľku budeme cez celú mapu. Keď budeme 10 000 aj 15, tak budeme cez celú mapu. Takže toto má tak moc rád. Či už ste mohli vidieť, že sme za chvíľočku prešli celú mapu. Nebula, už mi neutečete takto. To nic. 5000 skore, musíme nahrať znovu. Takto, isto. Co je? Mám teba serenie nejaké malého digitora nejaké. No poď, môj, poď. Poďte mi neutečete, vy prasatá. Oh my god, nárazka, puf. Pečky, nebe, oh my god. Spájanie až za 30 sekúnd, 27, tam hore to vidíte. Tam, kde mám level 13 a skore 6300. Teraz ste videli, že za chvíľku sme prešli celú mapu. Čiže už sme trošku väčší. Spájanie za 7, 6, 5, 4, 3. Akorát to tam objavilo ten rozpájač, ktorý mňa mohol rozpojiť, ale cez toto prejdeme, to je ľahké. Iba aby to do mňa nedrcli. Tak. Toto som nechcel. Spájanie za 34 sekúnd, kam sa vybrám, Xane. Xane, ja ho dostanem. Neutečeš už. Tak. Mám ťa. Dobre mi vidva pomáha. Tak som spojený. 6000 skore. Snažíme sa dať tých 10 000. No, kto to neprejde. Nevadí. Surikata, furt som prvý. Ma to tak napadlo, že proč nenatočiť toto jakéby Agario. Keď to natáčajú všelijakí youtuberi, tak proč ne ja? Som sa do toho pustil natáčať Nebula, či jak si tam bola Nebula. Takže toho sa nedostaneme tak ľahko. Ale musíme nájsť Xana. Xan, ten je zatím najväčší. Je z nich najväčší, asi najväčšia má 7400 skóre. No poďte má 3 kusy. 8000, dámy a páni, 8000 skóre. Za chvíľku dostaneme tých slávnych 10. No poď. Tak sám si nejak netrúfa. Už si ja teba kašlem, idem si to na Xaníčka. Keď on že má 1000 niečo skóre, tak už budeme mať 9000. Spájame sa.
sám dostanu tě. A kdyby mě to mělo stát celý život. Level 14. Dámy a páni, jsme v tento díli jsme dostali 2 levely, takže bam bam. 9400 skóre. Za chvilku dostaneme 10 000 skóre. Budeme cez celou mapu. Prvý, oh my god, to se akurát tam ukáže, proč se budeme... Za 10 minut jsme dosáhli 10 000 skóre. Doufám, že za tento díl budou lajky. Alebo aj dislikes. Tak, už těho to mám, nebo se spojím. Takže omylem jsem se rozdělil. Čekajte, zavřete, nebo si nechal otevřít. Jsme za chvilku mapu. Máme 9000 něco skóre, ale no, vlezte do mě. 9800. 10 000, dámy a páni, 10 000. Keď toto ještě schovám. To je to natáčení. 10 000, páni, dámy a páni. Bám, spojili jsme se. 10 000 je na tomto videi. Už jsme tak 15, nevím, či nám to vyjde, máme 11 minutu natáčení. Takže jdeme na nich. Ty výsledek neutečeš. Pokusíme se dostat na teda 15 000. Zkusím to, ale nevím, či mi to vyjde. OMG. No pojďte. Spojení máme za 28 styk. Iba mu nedávajme. 9 sekund už potom. Teď už to mám. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Co je? Ty nás chcel zabít? Teď už ho zabíješ, ty parcháte. Už neuvidíš, že ho vydaj do mě rovno. Tak. Furt máme 10 000 skóre, to mi nevadí. My se za chvilku vyšplháme. No tak už budeme asi končit tu tento videí. Dobré, prvý na serveru. Když postavím se do středu. Čekajte, pardon. Střed je přesně. Čekajte. Tu je střed. Dámy a páni, tu je střed. Ještě týchto dvou sežerem. No, můžeme počkat, keď se spojíme. Za 34 sekund se spojíme. Dámy a páni, vidíme končeky mapy, kúsky mapy. Vidíme, tu je jeden roh, ty modré čárky jsou rohy mapy. No ne, rohy. Pozor, 11 000 skóre, výborné, to je. No pojď. 10 000 jsme dosáhli, 22 sekund už počkáme, ještě spojím. A tím si ještě někoho zažerem do toho presnou. To už neuteču. Toho budu dostaneme dostat. No tak už ho mám. Tak, spájame se.
Že toto bolo to videa všetko, takže čo si